Dovolte mi, abych zde přivítal majitele velice úspěšného člověka v rámci biznisu se dřevem, ale i stavbami a důkazujeme mnoho výtvorů ze společnosti S Nábytek v naší firmě a v naší domácnosti. Přivítejme Honzu Miketu, S Nábytek. Tak, dobrý večer, vítám vás tady všichni a děkuji za hezký úvod. Trošku tam popletli ty videa, ale to nevadí vůbec. Tak, já tady dneska budu povídat o své firmě, kterou jsem založil před 13 lety, v roce 2010. A dneska můžu říct, že to je rodinná firma, protože podnikám se svým otcem. Než prakticky začnu vyprávět o té firmě, tak řeknu i něco o sobě. Mně je dnes 35 let a jsem z Hlučína, kde jsme i s firmou prakticky začínali. A vystudovaný jsem truhlář, byť děláme nábytek, ale jsem vystudovaný de facto ekonom. Mám vystudovanou i elektrotechnickou střední průmyslovou školu, takže mám nějaký takový praktický rozhled do mnoha oborů a v rámci praxe, které jsem získal v rámci těch let, které podnikám, tak ten rozdíl je opravdu veliký. Když jsme začínali prakticky v roce 2010, kdy jsem založil SROčko, tak jsem byl ještě studentem na vysoké škole ve 2. ročníku a ten příběh je docela zajímavý, protože dnes večer tady mám i vlastně u stolu všechny lidi, kteří tak nějak trošku souvisí s tím mým podnikáním. Když se ale úplně vrátím do mého dětství, tak prakticky kdysi jsem hodně sportoval, tomu sportu jsem dával hodně, byl jsem dokonce v reprezentaci České republiky a závodně jsem lyžoval ne na těch zimních, ale na vodních lyžích. Procestoval jsem Evropu s tátou, s mámou a hodně jsme závodili. Jsem dokonce mistr Evropy, několikanásobný mistr republiky, držitel nějakých rekordů. Dokonce v rámci třeba Moravskoslezského kraje jsem byl i vyhodnocen jako sportovec kraje 3krát v roce 2005, 2007, 2008. A ten sport mě naučil mnoha věce. Naučil mě nějaké disciplíně, naučil mě cílevědomosti, naučil mě makat, protože vím, že ty úspěchy nepřijdou sami. A člověk si to musí opravdu oddřít, aby ty úspěchy se dostavily. Prakticky lyžoval jsem do někdy roku, nevím, do svých 24 let, plus minus. Podnikat jsem aktivně začal v roce 2008, to mi bylo 17. Teď si asi pokládáte otázku, jak je to možný, 17. No, podnikal jsem na něčeho svého otce. A ty začátky byly takové, že měl jsem rád motorky, chtěl jsem si vydělat na motorku. Máma přišla s tím, že teda, když chceš motorku, tak no, tak si na ní vydělej a pak si ji kup. Říkám, dobrý, no, tak OK. Takže jsem začal nějakými brigádami, byl jsem na střední škole, prakticky ve 2 hodiny jsem skončil školu. O půl třetí jsem už seděl v kamionu na PPLku ve Svinově a nakládal jsem kamiony přes Vánoce. Jsme tam byli třeba i do 1 do ráno. Tehdy tedy jako autobusy už moc nejezdili, takže táta pro mě aktivně i přijel. A takhle jsem si prakticky vydělal svoje první peníze. A pak tady mám ještě dalšího člověka, který mě taky ovlivnil, je to vlastně můj bratranec. A ten byl tak trošičku i pro mě vzorem, kdy měl motorky, měl auta, měl firmu a trošku jsem i tady v tomhletom mě zlížel a přivedl mě i takové jedné myšlence, protože co o Vánocích, že jo? Přišel mi docela zajímavý biznis vánoční kapřici. Byl to právě on, který tady tyhle ty věci dělal a tehdy jsem mu zavolal a říkám,
ale jak jsi to tehdy dělala vtedy, tak jako mi dal pár rad, tak jsem si objel nějaký dodavatele, seno, kávě, váhy a tak dále, začala se prakticky prodávat vánoční kapříky. Já jsem to takhle 5 let po sobě. První rok teda na to ičo svého otce, druhý taky, třetí už jsem si udělal ve svých 20 letech svý vlastní ičo a takhle prakticky až do 22, kdy zase přišla nějaká další komunikace, tehdy u toho byla moje tchýně. Ano, přesně tak, moje tchýně. A tehdy ona dělala do inzerce, dneska ji tady taky mám. A bavili jsme se na téma, jakože hodně frčí e-shopy. A říkám, e-shopy? A jako co tak jako e-shopy, jako co prodávat? No, tak jako ten tvůj táta, ten je truhlář, dělá nábytek. A říkám, tak jako, že bych si dal jako e-shop s nábytkem. Tak jako přišla myšlenka a vlastně ta myšlenka vznikla u mý tchýně. Udělej si e-shop s nábytkem. Vznikl e-shop za ty peníze, co jsem si vlastně jakoby vydělal ze začátku, tak jsem nechal postavit svůj první e-shop. A když jsme vymýšleli tehdy název, tak jsme vymysleli název S-nábytek. S-nábytek, no tehdy ještě nebyl moc Google, takže byl tady seznam. Byl S-bazar, S-auto, S-reality a všechno od S, tak říkám, tyjo, budem S-nábytek, to je docela dobrý název. Tak jsem koupil doménu a začala se psát historie S-nábytku. No, ale jak jsem tak jako volával ty dodavatele, a volal jsem, jako máme nějaký e-shop a chtěl bych vás prodávat, tak jsem narážel na to, no jak se ta firma jmenuje, já říkám, no Jan Miketa. A to bylo takový S-nábytek, víte, ale jako to ičo jako je na fyzickou osobu, no tak jako pak jsem přišel na to, že bude dobrý mít asi nějaký SROčko. Tehdy si pamatuju, to bylo docela jako zábavný, byl jsem v 2. ročníku na vysoké škole, založil jsem si SROčko, ve třeťáku pak prakticky jsme studovali, jak se zakládá SROčko, tak jsem mi udělal přednášku, protože už jsem prakticky rok SROčko měl a všechno jsem jim vlastně jakoby vysvětlil, co jsem si vlastně jako prošel. V té době jsme zase ti naše dodavatele se ptali, kde jako to zboží mají navažit a tak dále. Můj otec, prakticky truhlář, celý život vyráběl nábytek. Dneska můžeme říct, že ta firma S-nábytek existuje 28 let, protože vlastně základním kamenem byl můj otec, který má ty zkušenosti. Ta firma vlastně byla v rodinném domě, kde vlastně bydlí. A pod celým barákem jsme měli velký sklep, takže tam vlastně byla skolařská dílna o 1-2 zaměstnancích a tam se vyráběl nábytek. Dneska z dnešního pohledu pro mě nepředstavitelná záležitost, ale fungovalo to. A když teda jakoby přišly ty dotazy těch dodavatelů, kde jako mají ten nábytek navážet a tak dál, tak říkám, ty brďo, budeme potřebovat prodejnu, tak jsem se začal pohlížet. No jo, a on tam zase byl ten bratranec a kdysi provozoval pneuservis v Hlučíně, kde měl vlastně pronáté garáže od jednoho pána a tak jak rostl, tak se přestěhoval do větších prostorů a ty prostory zůstaly opuštěné a říkám, tyjo, Aleš, jako, dali by se ty prostory pronajmout nebo něco, jo, a slovo dalo slovo a měli jsme najednou prodejnu, takže v roce 2010 jsme otevřeli první prodejnu, to už teda byl S-nábytek na své vlastní ičo a v roce 2012 jsme prakticky se nám naskytla možnost přestěhovat do větších prostorů, takže v Hlučíně jsme si pronajali na náměstí nové prostory a od roku 2012 tam máme krásnou prodejnu. Po době, trošku přeskočím, protože tu prodejnu tam máme do dneška, po době covidu, kdy teda přestali chodit lidi, tak jsme řekli, co s tím, protože opravdu ten provoz tam byl jako ztrátovej, tak jsme tu prodejnu dneska předělali a máme tam franšízu Orionu, takže dneska prodávám i hrnce teda, prosím. Ale úspěšně teda, musím říct. A v zadní části té prodejny, protože ona je obrovská, máme vlastně i část teda nábytku a dekorací a různých takových věcí, takže až někdo budete něco schánět, tak určitě nás najdete. Nicméně teda píše se rok 2015, trošku teďka přeskočím a chtěli jsme trošku, nebo já jsem trošku chtěl expandovat, tak jsem v Ostravě dnes naproti domu Energetiky, předtím ještě původně na, teď si nespomenu úplně přesně tu zastávku, ale směrem na Hulváky jsme měli ještě předtím prodejnu od roku 2015 do roku 2017, majitel se ale rozhodl barák prodat,
tak jsme se museli vystěhovat. Dnes jsme teda na domu energetiky, přímo na Křižovatce, máme tam krásné design centrum, které jsme v roce 2017 otevřeli a dneska tam vlastně nabízíme interiéry na míru. S-nábytek jako takový je dnes, můžu říct, komplexní řešení vašeho bydlení. Co to znamená? My dneska se zákazníkem jdeme od designu, kdy interiéry, ať už to jsou komerční, nebo ty bytové, které děláme, ale jakoby převážně ty soukromé, tak je od základu navrhneme, ať už to je teda rekonstrukce nebo výstavba, je nám to jedno, máme rádi obojí, tak je komplexně navrhneme a uděláme prakticky design, profi design. Představte si Avatara film, tak v takovéhle kvalitě my dneska kreslíme interiéry. Jsme schopni toho zákazníka nasadit takové ty VR brýle na oči a postavit ho do toho interiéru a nechat si ho prohlídnout ten interiér 360 stupňů dokola. Takhle, když to nakreslíme, tak jsme schopni to nacenit, dál vyprojektovat výrobu kompletní a kompletně to vyrobit. My jsme v roce 2010, když se zase vrátím do minulosti, získali, nebo víceméně můj otec tehdy ještě podnikal se svým bráchou a vyráběli lepené eurohranoly. Přišla Vychřice do Krkonoš, nebo ne do Krkonoš, do Vysokých Tater, pardon, a zbořila to, jako tam, jestli si to pamatujete, takový ten velký uragán, tak bylo nadbytek dřeva a vlastně celý ten biznis šel tehdy jako do kytek, protože ty velké fabriky začaly chrlit neskutečný kvanta dřeva a té firmě se přestalo dařit. Naopak já jsem tehdy vlastně začínal s tou malou prodejnou v tom Hlučíně a začal jsem růst, takže jsem vlastně začal dodávat tátovi práci a s výrobou eurohranolů se to vlastně překlopilo najednou do výroby nábytku. A tak nějak jako jsem z toho teda nemoc elegantně, ale prostě jsem ho vyšachoval a začali jsme s tátou takhle nějak jako prostě podnikat. A té práce přibývalo. Jo. S tím studiem v Ostravě nám přibylo zase spoustu další nové práce, takže jsme prakticky rostli. Dnes máme to studio v té Ostravě a máme dneska velmi technologicky kvalitně vybavenou výrobu, s čím nám vlastně teda pomáhá i Czech Trade, kdy jsme si teda požádali nějaké dotace a máme dneska moderní technologii, kdy prakticky všechno připravujeme na počítačích, pošleme to do strojů, ty stroje nám to vyrobí. Samozřejmě potřebujeme tam ještě ty odborné ruce, ty truhláře, ty kvalitáře, kteří to se skládají a pak to těm zákazníkům hezky namontují. Do toho jsme se ještě pustili do staveb, což je docela taková, bych řekl, velice složitá etapa mého života. Stavby nechcete dělat se zedníkama, to je prostě, to je strašný. Jo, ale je to tak, dneska ten zákazník od nás chce design, chce rekonstrukci, takže my potřebujeme, aby jsme to tam prakticky ten byt zbořili, ten barák, rozbourali to tam, vyházeli to všechno do kontejneru, odvezli to, vyčistili to, pak to celý postavíme, uděláme elektroinstalace, vodoinstalace, veškerý vlastně rozvody, sadrokartonáře, obkladače, malíře, no prostě těch profesí tam je strašně moc. A takhle to prakticky stavebně všechno připravíme a pak nám nastoupí naši kluci ze stolárny, položíme podlahy, namontujeme veškerý nábytek, kuchyně, skříně, ložnice, šatny, dveře, jo, je nám to jedno. Ten interiér dneska dokážeme vyrobit na míru a takhle prakticky to zákazníkovi předáme jako komplexní řešení toho bydlení. Takže takhle my prakticky fungujeme a nebylo to jako v úzovkách vůbec lehký. Stále mám ambici někam jakoby růst a rozrůstat se. Musím poděkovat jako svý rodině, protože tam mi skutečně pomáhá hlavně tátovi, protože to je srdcař. Včera přijel v 8:30 nebo 9 z práce, tak říkám, kde jako seš? No ještě jsem musel vydat rozpočty, toto ještě nějaké laky, připravit mořidlo pro papíráno a tak dále. Takže tohle je opravdu pro mě obrovská pomoc a pomáhá mi jakoby v růstu té firmy.
a jdeme dál, no. Takže máme ambici, nebo má ambici udělat určitě nějaké další pobočky někde dál a tomu oboru se věnovat dál. Dneska jsem majitelem vlastně 2 firem, jedna se jmenuje S-nábytek, druhá Atekim Group. Trošku začínám jakoby dělit ty ambice, kdy jedna firma chce, aby všechno jakoby vyráběla a druhá, aby všechno navrhovala. A tímhletím směrem dneska jakoby se chceme udat. Takže taková malá pozvánka, až budete někdy řešit nový interiér, nové bydlení, ve firmě, až budete řešit nové kanceláře, zázemí, budete si to chtít udělat pěkný, tak klidně nás oslovte, my vám rádi pomůžeme a klidně se můžete za náma stavit, jsme v Mariánských horách naproti domu Energetiky a tohle je S-nábytek. A za mě všechno, děkuji.